dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté. My totiž musíme připomenout, že tento večer se koná již po 19. a benefiční večer jako obvykle připravili patroni nadačního fondu Slunce pro všechny. A dovolte mi, abych alespoň některé patrony zmínil. Mahulena Bočanová, Kateřina Brožová, Radka Fišarová, Anka Hezmánková, Tamara Kotvaldová, Nikol Kouklová, Lucie Silkenová, Josef Štágr, Eva Vašková-Čejková a Dáša Zázburková. To jsou patroni, co říkáte? Koneckonců s některými z nich se tu dnes večer samozřejmě setkáte a s jejich hosty. Já se přemístím tady k prvnímu stolu, u kterého sedí paní doktorka Blanka Dvořáková, ředitelka. Já bych vás všechny chtěla tady přivítat. Udělali jste nám Slunci velikou radost, že tu dneska jste. Nadační fond má hodně programů. Tím stěžejním je i vlastně díky velkorysosti obecního domu, představenstva obecního domu, ta možnost zde konat každoročně tento charitativní velký koncert. Myslím, že je nutno poděkovat všem umělcům a všem, kteří se na tom koncertu podílejí, ale je to i celý kolektiv našeho Slunce. Jsem moc ráda, že jste tady mezi námi a s námi teda, mezi naším Sluncem, myslím, a s námi a právě tady v obecním domě při takové významné akci. Přeji vám všem hezký zbytek večera. Děkujeme. Paní doktorka Blanka Dvořáková. Děkujeme. Protože přijde jedna z těch patronek tohoto fondu. Kateřina Brožová. Naděje dlouhá, minuta dlouhá, celé není nic,
všude zásady. Dáma, musím říci, dneska už dáma, ale já jsem jí tady kdysi poznal, tady právě při této akci, to jsem ale vůbec netušil, že to dotáhne tak daleko. Já bych jenom chtěla dodat, že kromě toho, že vystupovala v operních domech po celém světě, tak nikdy nechyběla na benefičním koncertu Nadačního fondu Slunce pro všechny. Přichází Lucie Silkenová. Sanistýrská.
Gospel Time Zuzany Stírské. Som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hátali mi chlapci čerešni pod blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou. Z dobrého srdce nejsou lidmi. Prostě člověk, který nemá dobré srdce, není člověk. Člověka dělá kromě jiného také jeho dobré srdce. A nemusí to být vždycky milionové srdce. Ale musí to být srdce, které myslí na toho druhého. Pokud bychom mysleli jenom na sebe, tak bychom za moc nestáli. Slunce, děkujeme. Thank you.